Dnes máme Lamat 5. Tohoto dne můžeme využít, protože Lamat je rostlinná říše a pátý tón přináší pozitivní nástroje k uskutečnění. Můžete si symbolicky nakreslit strom, například vaše práce, a symbolicky strom nebo keř, který označuje vaši rodinu. Protože rostliny se dotýkají svými kořeny, komunikují spolu, vyměňují si informace a učí se od sebe. Stejně tak jako energie větví, můžete použít něco z aspektu svého života, kde je úspěch, aby to učilo tu množinu vašeho života, tu sféru, kde úspěch není. Pomyslete si, co symbolizuje vaši úspěšnou rovinu života a co symbolizuje neúspěšnou. Potom si nakreslete lamat a s láskou, úctou, skromností a pokorou požádejte, ať se od sebe jednotlivé množiny učí. Další, co je důležité vědět v rámci rodiny nebo práce, je sdílená karma. Já, manžel, dítě. V určitém bodu se naše karmy všechny prolínají a tam sdílíme společné téma. Takže pokud dcera nese prožitek majetkové újmy, musíte se někde toho účastnit vy a pomoct jí s tím prožitkem. Pokud si to uvědomíte a nebudete obětí osudu, dostanete se z problému rychleji. Matka, otec. Toto je společná sdílená karma matky a dcery, dcery a otce, a tady to jsou ti manželé. Toto je nutné mít na paměti, protože všechno souvisí se vším a některá témata prožíváme proto, že jsme účastníky nějaké společné sdílené karmy. Můžete si představit, jak by mi v tom tématu bylo, kdybych byla úplně oddělená. Budete mít nějaký pocit, možná úlevu. Pokud tam úleva nebude, znamená, že téma je vaše a ti ostatní se ho účastní jako spojenci, vyzývatelé nebo pozorovatelé.